Nevím, jak vám to ukázal, ale tady je na výšce byl 21. A nevím, jak vám to ukázal, ale tady byl je 8. A 8, jak asi někteří víte, nejsem si jistý, jestli někteří víte, že od 10, že do, myslím, že od 6 se spawnoval zombie. Creeper, myslím, že od 10, skeleton, ten je hned, ten je, myslím, že od 5. Nebo zombie, nevím. Je láva, to není chytrý u mě. Tak já nevím, kam bych se ještě podíval. Tady, že by někom. Tady to vypadá tak proskoumaně, ty jeskyně už. Myslím si, že už tady, tady taky někdo něco kopal, tady už nikdo nebude si myslím. To on by asi nikdo nenechal. Železo nebo dia. Tady už asi nic není, jo. Se pojďám ještě nahoru, pokusím vyjít na povrch. Jsme...